Milí posluchači, pěkný den a příjemný poslech i folklorního zpěvníku vám přeje Josef Kuneš. Dnes vás společně s písničkou zavedu do chodské kuchyně. Víte, co mají společného slova jako vošouch, toč, báč, šterec, vohejbák, monzebl, knedlopráj, rýpl, kucmoch, pískorka nebo bacán? Ano. Správně asi tušíte, že jsou to názvy pokrmů chodské kuchyně. Mají však ještě jeden společný jmenovatel a to jsou brambory. Všechny tyto pokrmy jsou totiž vyrobeny z brambor. Jednou jsou syrové, nastrouhané, jednou vařené, jindy zaspečené. Zkrátka naši předci uměli využít brambor na hodně způsobů, ale všechny chutnají opravdu náramně. Na ten posledně jmenovaný, tedy bacán, bych vám rád přečetl originální recept od jedné tetičky z Postřekova. Přečtu vám ho, jak jsem koupil, to znamená v nářečí bulačině. Musíš vzít nějaký dva pěkný brambůry, ty, jak se patří voloupát, a vondát z nich ty černý bubáky. Potom je pěkně najemno nastrouháš, spíš si ale musíš udělat kvásek z droždí, mlíka a cukru. Potom rozkvrdláš mlíce více a do nich pomálu sypeš na půl humletu mouku a přidáš teky ten kvásek. Ty nastruhaný brambury musíš, jak se patří, vymačkat, aby byly bez vody, a pak je teky přidáš do těsta. Ale pozor, to těsto musí být hustší než na lívance, ale hřičí než na knedlíky. Celý to pak necháš ještě skynout. Dej to pěkně ke kamnom, tam je hic a rychlejš to bude na kinoulí. Musíš teky vymazat pekáčky, pak do nich těsto naliješ a pečeš ze spodu i z horejška, až je to celý pečený. Bacán je tuze dobrý k houbovce, a nebo jen tak samotný kusát. Abych dokreslil dnešní povídání o chodských pokrmech, pustím vám písničku s názvem Bramburová kaše, kterou s plzeňským lidovým souborem v úpravě Zdeňka Bláhy zaspívá Jaromír Horák. Nahrávka je z roku 1974. Příjemný poslech. Bramburová kaše, to je strava naše, lepší hrách a kroupy, nebo něco z mouky. V pondělí je polivčička, v pondělí je hrách a čočka, ve středu je zelí a počmerky zelí. Bacán masný, to jsem celý šťastný, příbný zelí k tomu, to rád se dám k stolu. Ve čtvrtek jsou hra a kroupy, to je u nás tuze hloupý, v pátek máme dolky, najíste se holky. Nejlepší je maso, najíste se chaso, to jenom v neděli, tatíček nadělí. V sobotu jsou bramburečky, nebo chleba i trničky, v neděli je maso, najíste se chaso. Thank you.
gastronomickou píseň Schocka s názvem Bramburová kaše v úpravě Zdeňka Bláhy zaspíval za doprovodu plzeňského lidového souboru Jaromír Horák. Milí přátelé, budeme moc rádi, když navštívíte naše webové stránky www.ifolklor.cz, kde jsou vám trvale k dispozici notové zápisy a ve zvuku i všechny předchozí díly našeho podcastu. Tak tedy příště opět naslyšenou se těší Josef Kuneš.